Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Celoroční putovní výstava Má vlast cestami proměn, Moja vlast, kulturné premeny Slovenska je přeshraniční projekt, který propaguje zdařilou obnovu staveb, veřejných prostranství a krajiny. Děkuje autorům, zachycuje stav před proměnou a po ní a inspiruje k následování. V současné době je možné přihlásit proměny do dalšího ročníku. Dokumentuje se stav před a po rekonstrukci. To se prezentuje na putovní výstavě, v nejrůznějších médiích a na sociálních sítích. Letos vstupujeme do 16. ročníku, do kterého se právě nyní proměny přihlašují. Takže kdo máte zájem přihlásit svou proměnu nějakého svého objektu, tak prosím, teď je ten správný čas. My nyní stojíme před pivovarem v Domažlicích, který je nádhernou proměnou minulého ročníku a získal cenu odborné poroty. V letošním roce se projektu účastní i město Bělá nad Radbuzou, které představuje nedávnou revitalizaci stodoly na kulturní centrum. Město Bělá koupilo areál bývalého státního statku, který představoval hospodářský dvůr, to znamená tvrz, stáje, stodolu a k tomu příslušné zázemí, no a také vestavěný pivovar. Město se snaží o znovuobnovení bývalé krásy. Teď se nacházíme ve stodole, tedy v zázemí, které je vytvořeno pro fungování městských slavností. Máme jich v těch zásadních několik, to znamená začínáme 30. dubna osvobozením americkou armádou. Další je country už ne na mostě, ale ve stodole. Další je potom pouť historická, která trvá Bělé 4 dny. No a mezi další tradiční akce, kromě jiných, patří kolem 11. listopadu svatomartinské posezení s vínem. Stodola má zhruba 40 metrů na délku, 13 metrů na šířku, je kompletně vybavena sociálním zázemím, včetně zázemí i pro kuchyňské aktivity a samozřejmě výčepem. Tato stodola funguje v podstatě od jara do podzimu, protože není vytápěna, ale to nevadí, protože samozřejmě v zimě máme kulturní dům, kde se dají pořád veškeré aktivity, který je plně vybaven a taktéž slouží těmto aktivitám. Vždycky, když je to nové, tak to někoho zajímá a postupně to zapadá do jakési všednosti. Když jsme před 18 lety obnovili náměstí, tak dneska už to nikomu nepřipadne, že by to mělo být jinak v okamžiku jeho změny. Všichni říkali, jak je to možné, proč to tak je, proč to tak není, dneska už to nikomu nenapadne. A já si právě myslím, že aktivita Cestami proměn Má vlast právě si dává za úkol takovéto věci mapovat, aby se na ně nikdy nezapomnělo, aby vždycky bylo možné vytáhnout, tak podívejte se, a už to dneska přijde. Ano, stodola je 3 roky stará. Za 5-8 let už nikdo nebude vědět, kdy to bylo a jak to bylo, proč se tak postavilo, proč se tak nepostavilo. No a Cestami proměn jednou provždy tuto situaci zmapují, uloží. No a my se, až budeme potřebovat, tak se podíváme, řekneme, ne, to tak nebylo. Bylo to prostě v roce 2021, jsme to otevírali u příležitosti 900 let našeho výročí. Cestami proměn to zmapovali a tady se podívejte, jak to vypadalo předtím a jak to vypadalo potom. Výraznou změnou k lepšímu prošel i areál v 10 kilometrů vzdálené obci Železná. Ta se nachází v těsné blízkosti státní hranice s Německem. Původně na tomto místě stála vojenská rota a rekonstrukce našeho rezortu trvala 2 roky. Náš hotel je otevřen od konce dubna letošního roku. Máme za sebou tedy několik měsíců. Letošní rok jsme se rozhodli náš rezort přihlásit do soutěže Cestami proměn. Zaregistrování do projektu je jednoduché. Najděte si stránky spolku Cestami proměn, výstavy, a tam najdete kolonku Přihlásit proměnu. Najdete tam všechny instrukce k přihlášení. A na základě podkladů, které pak dostanete, dodáte všechny podklady potřebné pro váš česko-anglický panel, který pak bude celý rok putovat po naší zemi a bude k nahlédnutí i na webových stránkách, na Facebooku a různě dál. A pro svou proměnu a i teď můžete pro proměny hlasovat na stejné webové stránce, hlasovat pro proměnu. Takže s dovolením podpořte svého favorita a tím pádem mu zvýšíte šance na to, aby putoval jako vítězná proměna i příští rok. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.